Takže zdravím všechny svý dva sledující. Předvedu odlov bájného Anobre Greatona. Tady jsem ho zaregistroval. Po 8 měsících hodně intenzivního hraní. Ale jelikož to bylo daleko a na blbej více, tak jsem si přelez na druhou trojnožku. Tam mi samozřejmě utekli. Tak jsem si tady od nich vlevo ještě něco postřílel, pozbíral, pak jsem se rozhodl vyspat, přetočit čas. A rozhodl jsem se, že tady odsaď si k němu dojdu a vemu ho na blíž. Tamhle na protějším mezi si přičupnu a půjdu po ním. Tady jsem se potřeboval dostat tamhle za ty dva stromy, aby byla taková větší jistota a nezmařil ho. Ono by se nechalo teda přetočit čas a zase spát do aleluja, ale já to mám radši na jednu ránu a maximálně na jedno vyspání. Takže jsem tady popolízal. Tady už bylo varování. Tak jsem začal hledat nějakou mezeru v té trávě. Tadyhle paní mě trošku polekala. Ten vítr byl dobrý. Tamhle ho máme, kluka. Takže teď je najít tu mezírku. Tady to varování, to bylo o šajstlik, protože to začalo utíkat. Ale on v té dírce zůstal, tak jsem vzal zarzu a plesk. 75, 150, 75, 25, 50. Takže je tam. Nezbývá ho než vyzvednout. Nástřel byl dobrý, tak jdem pro něj. No, a takhle vypadá můj první Great One po takřka 13 kilech všeho teda, nejenom jelenů nebo daňku, ale necelých 13 000 kilů. A to teda, že se tady s tím pekluju 8 měsíců a z toho já nevím 3, 4 vyloženě jeleni daňci. Mezi tím si odskočím na něco jiného, tak mi přijde, že mohl být hezčí. Ta srst teda žádný zázrak. Paroží dobrý, ale bodově jenom asi 257, to některý ty diamanti mají mnohem víc. Ale je to, počítá se to, jsem rád. Uvidíme, co přinese budoucnost. Takže zatím nazdar.